4, 3, 2, 1, jeď! Pravá 1, váže levá 2 dlouhá, váže pravá 4. Pravá 4, most, 200, 300, 300 kope. Pravá 1, do levý 1, a 100 kope. Levá 1, levá 300, levá 1, do pravý 3, 4, kolo už je středem, váže levá 2 a 30, levá 2 dlouhá, 50 kope, no to je svině, dělba. 50 kope, pravá 1, 30, levá 1, pravá 2, váže levá 1, 50, odboč úzká, levá 5, odboč úzká, váže horizont tady. Váže horizont, levá 2, do pravý 4, bordel, do levý 3, váže pravá 6, kat. Pravá 6 kat, 120, brzdy pravá 6, 100 přes horizont, 100 přes horizont, retarder, pravá 4, levá 9, pravá 4, kat. Váže pravá 2 klouže. Váže pravá 2 klouže, do levý 3 bordel. A pozor, pozor, pravá 10. Váže do levý 8 klouže. Dobrý, jo, jo, super. Brzdy, brzdy, levá 6. Brzdy, brzdy, levá 6. 100. Levá 100, levá 4, na horizont, do pravý 4, kat, klouže, bordel, 200 na horizont, klouže, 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 kope, pravá 3, váže 30, pravá 1, do levý 1, do pravý 1, 2, do levý 2, 80 kope, do levý 1, váže pravá 3, do levý 3 klouže, do pravý 3, rozbalí a 30, dlouhá 30, pozor, pozor, pravá 5 ne, do levý 7, do levý 7, váže pravá 3 dlouhá, utáhne, do levý 3, do pravý 3 dlouhý, do levý 4 dlouhý, 50 pravá 5 kat, pravá 5 kat, 80, 80 levá 2, osmdesát, pravá 3 a 200, levá 3 dlouhá, 50, pravá 2 přes horizont kap, přes horizont kap, a 300 na horizont, pravá 2 cíl, pravá 2 cíl, a drž, furt, drž, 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 tam ještě pravá byla, drž, jo? Drž a furt, furt. Dobro. Ne, ono. Dokonalý.